Erol a dneska bych vám chtěl popřát to nejlepší k Vánocům, ať po stromečkem najdete úžasný dárky, co jste si přáli, ať z nich máte radost a ať mají radost i ti, které jste obdarovali vy. Ať si užijete celý večer, nebo nejenom celý večer, celé svátky vánoční, a ať si užijete v klidu a v pohodě, bez nějakých hádek a stresů, ať si vychutnáte tu štědrovečerní večeři, ať vám nezaskočí kost v krku nebo něco podobného. A zkrátka, mějte se rádi, buďte v pohodě, odpočívejte, relaxujte, nevyvolávejte žádné spory, prostě si sedněte aspoň jednou do roka k tomu stolu s celou rodinou a popřejte si všechno nejlepší navzájem, ať už to tak myslíte nebo ne, ale určitě to tak myslete. Protože rodina je to nejvzácnější, co máme, a právě Vánoce jsou především, ať to tak možná nevypadá, když se na vás ze všech stran valí reklama, kdo ví co všechno, ale Vánoce jsou a měly by být především svátky rodiny, kdy se všichni sejdeme a slavíme společně vlastně v radostném duchu. A tak by to mělo být a já vám přeji, ať to tak je i u vás. Takže ještě jednou vám přeji všem krásné a veselé Vánoce. Samozřejmě vám potom na Silvestra i popřeju všechno nejlepšího do nového roku, ale to nebudeme teďka předbíhat. Takže mějte si hezky, užijte si Vánoce a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Takže mějte se krásně.